Thank you.
Thank you.
Ráza? Stáhni si, Hany, pojď sem na beka. Thank you.
pomalý chydou, koudy, koudy. Raza! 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 Hej! Tam! Daniel, zavírej to! Thank you.
tady dohra. Souboj, pojď. To je ono. Nada.
Teď je zjistý! Pojď to, můžeš to? Pojď to, můžeš to? Pojď to, můžeš to?
Ono! A ještě má keci vůd! Yeah.